3 výhry, 3 prohry, 1 remíza. Takové jsou výsledky Spartaku Rohov. Kluci, který zápas podle vás byl nejpovedenější tady na turnaji? SK Benešov. A to bylo kolik? 5-1. Jsme vyhráli. Dal někdo nějaký pěkný gol v tom zápase? Popíšeš nám to? Tonda, ten mi nahrál a já jsem to rozvolala. Byl nějaký pěkný zákrok, co, golman? Jo. Který byl nejlepší, který by si vypíchl a popsal? Že jako já jsem běžel za tím míčem, tam šel hráč, já jsem sklouznul, on mi utekl s tím míčem a pak Miky to zachránil. A jak snášíte to velký vedro dneska tady? Těžce. Takže jak to probíhá, hodně pijete, jo? Schováváte se ve stínu nebo? No jako půl na půl, jsme na stínu i na slunci. Budete dneska koukat večer na finále Ligy mistrů? A komu budete fandit? Real! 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 Real!